No idem do izby. Čo to je za notebook? Ja sa pozrieť. To je taký nový notebook. Neviem, skrýval sa to objavil, ale jak to, že tu mám Roblox a Pravoko a TikTok a CapCut? Robím si srandu, ja som si ho kúpil. Hej, borci, ja som si ho kúpil za 430 eur. Nie, robím si srandu, 450. Doskladím to aj so tabletom. Hej, by the way, tento tablet sa dá aj do... Ja sa bojím, že tam je kámo, teraz rozdrbe kámo tablet. Tento tablet, hej, teraz som vyťahol, kámo. Tento tablet je Xiaomi Pad 7. Keby som mal Xiaomi Pad, tak by som mohol mať aj takto myšku. Ako pročko. Ne, tu. Dobře, takže jak se to dělá, jo? Pro vás Čechy, nevím, kolik to stalo jako českých korun. Dej si to do kalkuláčky, nebo nevím jak. Jako, tohle je za mě moc dobrý. Jako, nevím, co mám teď udělat, ale je to moc dobrý. Jo, baterka prostě všechno jde pohody jako máslo, Co? To já jsem mě... Jo, prostě, můžeš si tady hoci zadělat, to mi je jedno. Tak můžu jít hoci kde, prostě já můžu koukat, hrát i hoci co, nevím co. Prostě půjdu na Roblox a hned co, tak jo, prostě například zapnu, nevím, prostě random, prostě například, vole, nevím, například Brugáč, jo, Brugáč. A teď, jak se, jako vím to hrát, jo, ale já myšku jsem zvyklý na to, že tady nebo tady, jo, nebo mám klávesnicou myšku. Takhle. Já notebook ještě jsem neměl nikdy. Jako nikdy, jako tohle je tablet v počítači. Jo, prostě já se můžu hýbat, ale že musím debilnými šipkami. Takže takto debilně musím hrát jak kratena. A když si chce otočit, tak musím jít takhle. Takže lidé, dajte mi odběr like, prostě my jsme mali 2000 odběratelů, jich potřebujeme. Dajte mi odběr na like. Než budem Kuba mám banem učet na Robloxe. Dajte mi odběr a lajkos.